Ahoj, dneska 23. ledna, mám svátek, ke komentářům. Ano, omlouvám se, že mystifikuju s tím, že tam mám napsaný bez střihu, ale stříhám to. Bohužel foťák při zapnutém videu nejde přehodit zadní a přední kamera, takže dál budu mystifikovat, nemám v plánu to měnit. Tak, a jdem se podívat, jak jsme na tom. Vůbec jsem se nepohnul, abyste věděli, tak, tady frize, připravený, vyhoblovaný, zítra rozkreslit a začít dlabat. Dneska mi přišli z Anglie konečně nový dlabací vrtáky, už jsem byl úplně v M4, jak jsem tady naházel. Tady to jste viděli, to je vyhoblovaný, teď jsme... Jo, pokusím se nějak s tím méně mrdlat, minule jsem byl po tréninku, tak to moc nešlo. Tak, tady jsou slepený spárovky. Když tak, na Instagramu se mrkněte, dával jsem tam teď americký stůl, byli jsme teď na montáži a teď dneska nebo zítra tam dám ještě postel, co jsme dodělávali, takže se to moc jakoby nepohnulo, bohužel, začínám chytat trochu nerva. Tady to je dřevo na obložky. Tak, ke strojnímu vybavení. Zatím ostatní prosím vás neřešte, ke všemu se dostanu. Místo kombika jsem pořídil aligátora, protahovačku 630. A Erko, srovnávačku, chtěl jsem to kvůli dílce stolu, ve obojím mám žiletky, proto jsem šel do novýho. To bylo pro mě prostě alfa omega. Tak. Kdyby k těm stolům si myslím, že nemá cenu dělat video, protože to je tak specificky nebo specificky, je to dražší. Nevím, kdo na mě, nevím prostě to rozložení diváku, ale spíš hobby si myslím. Tak kdyby prostě jste se o ten stroj zajímali, něco o tom chtěli vědět, tak prostě stačí zavolat. Jinak, tady od mý úžasný ženy k svátku krtku v dort, pěkně pro chlapy, dvojitá porce v pekáči. Tak, tady mám rozřezaný dub na schodiště, na vycukání, ještě mám vlastně vedle 4-metrový kusy. Tak, tady mám vrták, který jsem měl vlastně z IGMka, ten levnější, o kterém jsem mluvil na videu o ostrohrance. A když se podíváte, tak to zpracování, jo, tenhle z Anglie je vyrobený v Japonsku, to zpracování je úplně jiný, tohle teda 20. To stoupání, odvádění pilin, už jsem je zkoušel a je to prostě nebe a dudy. Vyplatilo se za to, si myslím, že do toho investovat, ale příště to asi nebudu kupovat. Já jsem to objednal přímo u firmy Watkin, nevěděl jsem, že jim to dělají Japonci, takže příště budu zkusím z tamty strany zrovna přímo, uvidíme. Tady mám teď 16 a funguje to zatím jako perfektně, takže naladit labačku, aby fungovala akorát s čepovačkou, jinak minule jsem to neměl připojený, teď mám připojený, takže takhle se to zavře. Přidělám materiál, jedu, otevře, zakrátí, frézuju. Co jsem ještě pořídil je od RH Pluska čepováky, průměr nějakých 320, tloušťka 20, je to čepovací sada na vrata. Sem se můžou ještě přidělat vlastně destičky na to, aby mě při čepování ještě udělal třeba rádius R3 nebo i 45 do toho jde. Proč jsem koupil větší čepováky? Já když jsem to šel kupovat, tak jsem měl potvrzený, že to má řemenice, pardon, takže bych si nechal vytočit jenom řemenici kvůli změně otáče, protože tam jsou jenom jedny, 3,5 tisíce. Použil jsem přijel, nemělo to, je tam prostě dlouhatánský motor, bude to určitě kvůli vedení, je tam 40 řídel, takže mi ještě dělali teda speciální otvor a nejdou změnit otáčky. Takže jsem šel do větších kružců, protože ta obvodová rychlost prostě byla malá a já jsem tam měl jenom 250 a nebylo to ono. Ty když tak budou k mání, je tam teda 40, takže udělat vložku, tenhle ten rozměr, kdyby náhodou někdo měl zájem, jsou to 20 jako na vejšku, tenhle ten rozměr. Tak, zítra se do toho teda pustíme a to si myslím, že je teď všechno, co k tomu můžu říct. Ještě tam byl jeden dotaz na ponorku, projdu to. Ponorka od Maflu, jaký používám kotouč. Tak, otevřu. Teď tam mám originál, kabel. Používám originál, co v tom je.
tak ten používáme jakoby nejčastěji, hlavně na, na příčný. A pak mám vlastně na podélný. ...160x1,8, 20 díra a 24 zubů. A my to vlastně přehazujeme. Když děláme jakoby hrubší, tak tímhle jde i zakrátit, ale trošku to štípe. Ten řez není úplně čistý, ale ten podélnej řez je úplně dokonalej. A tady zase příčnej úžasný, ale podélnej pálí. Když je byl ostrý, tak ani nepálí. Tak prostě přehazujeme, toto přehození je strašně rychlý u toho maflu, takže to normálně přehazujeme. Tak, já jdu se vyspát, zítra se pustíme do dlabání a v sobotu mám trénink, v neděli půjdu určitě do práce, takže pak zase čekejte nějaký videjko třeba z dlabání, protože myslím, že jsem počítal nějakých 900 dlabů, bude to náročný, ale nemusím zakulacovat. Tak jo, čau!